Takhle nějak vypadá naše forma. Je to bude zdi ke zdi. Porazíme doma 6-1 Budějovice, pak totálně vyhoříme v Prostějově. Je to strašný. Každopádně dneska nás čekají poslední dva zápasy. Poslední dva zápasy podzimu. A oba hrajeme doma. A oba s týmama, který jsou v tabulce pod náma. Takže by to vážně chtělo udělat 6 bodů. Tak ahoj, vítejte u 9. dílu s Chrudimi. Jak už jsem říkal v intru, není to úplně žádná sláva, ale zatím to není ani žádná katastrofa. Sezdy se tam rozevírají. Ztrácíme tam 8 bodů už na třetí místo. Nicméně tohle jsou dva zápasy, které bychom mohli oba vyhrát a tu ztrátu trošku snížit. Uvidíme, co to udělá. A podívejme se na ty zápasy. Jak jsem říkal, 6-1 doma Budějovice. Totální kanonáda. Artěmuk dva góly, Jobartek, Šumský, Vodrážka, Skorn. Pak doma Žižkov 2-0, kdy jsme i v deseti skórovali. Vodrážka v 81. minutě, Artěmuk 10. Pak jsme jeli na Opavu, což je samozřejmě, jak všichni víme, těžký soupeř. Takže tam jsme prohráli, což jsem ochotný akceptovat. Pak tradiční Caplárova past doma Střincem, NUC Šumský, vedení 2-0 v poločase, pohoda. Ale pak dva góly ve druhém poločase, konečná remíza 2-2, tradice. Jak mě znáte, tak tohle u mě není žádná výjimka. Pak Prostějov venku, to bylo špatný. Tohle byl fakt špatný zápas. To se vůbec nepovedlo, neměli jsme nic, prostě úplně hluchý z naší strany a zaslouženě na prohra 2-0. Dneska Frýdek Místek Varnsdorf, pojďme se do toho pustit. Jsem nervózní, potřebujeme fakt body. A ještě vám během zápasu řeknu jednu věc důležitou. Takže se podíváme na sestavu. Bráně Řepáň, jelikož se nám zranil Zima na měsíc a půl a podepsali jsme Lukáše Godulu, což je hráč, který se za nás pravděpodobně nikdy nekopne, ale neměl jsem třetího brankáře, takže jsem potřeboval Godulu pro případ, že se Řepáň zranil taky a potřeboval jsem někoho na lavičku. Takže v bráně Řepáň, obrana Nuc, Ulvestad, Samuel Hruška, střed zálohy Malík, Jobartek, Šíp. Šíp dostává šanci v základní sestavě po delší době. Snad nesklame, jelikož Vodrážka je lehce zraněný, takže ho nebudeme riskovat a dáme Tomášovi šanci. A vepředu Skorn, Artěmuk a Šumský. Skorn hraje, protože Termanovský mu dost forma odešla v posledních zápasech. A Skorn relativně, když ho tam pošlu jako náhradníka, tak podává slušný výkony, takže dostane šanci v základu. Jak Místek je ode místa za náma, má asi o dva body míň, takže teoreticky vyrovnaný zápas, ale musíme vyhrát. Výborně nám Artěmuk zapresoval a donutil stopera odehrát do autu. No, ještě poměl na klíčový. Jobartech, Šíp, Jobartech, Nuc tam napravo. Servíruje do vápna, škoda. Šumský tam číhal na ten balon, ale Ulvestad sbírá přes golmana, předpokládám, je to tak. Řepáň, Hruška, jdeme zase dopředu. Jobartech, Hruška, Malík, Šíp, Skorn, Jobartech, Břevno, škoda. Jobartek chytil docela formu v posledních zápasech. Jak se vlastně na začátku sezóny nedostal pomalu ani na lavičku, tak teď se stal členem základní sestavy a hraje dobře. Šíp zbytečná žlutá už v 6. minutě. To nemám rád. Se to vypadá, že budeme zápasy dominovat. Jako vždycky skoro.
Otázka je, jestli z toho dokážeme něco vytěžit. Nuc. Malík. Jo, Bartech. Hezky, Sal Jo Bartech. Potvrzuje to, co jsem před chvilkou říkal. A vedeme 1-0. A pojďme. Potřeba, aby jsme to vyhráli, ten zápas. Skorn. To nebylo úplně dobře kopnutý. Ještě jsme si těch místek vůbec k ničemu nepustili. Ale čekám gol ze standardky. Hruška. Artemuk. Hruška. Artemuk. Šumský. Centrsko. Moc dlouhý. Skorn sbírá. Nuc. Malík. Malík to zkouší ze střední vzdálenosti. Místo toho jsme dotlačili ten balón do vápna, jak to furt obstřelujeme. No, snad v poločase na přestávku půjdeme s vedením 14-0 na střely. Jestli tohle nevyhrajeme, tak jako já už fakt nevím. Tak, more of the same ve druhém poločase. Jako tím domácím zápasům fakt dominujeme. Tady to není vidět na tom skóre, ale podívejte se na ty statistiky. Nicméně je to prostě furt 1-0 a klidně můžeme ten zápas ještě nevyhrát, takže to je to děsivý na tom. Stáhneme šípa. Radši. Spasuje, věď dostane šanci na 30 minut. Šíp má žlutou. Na to nemám rád. Bartech má taky, ale snad to zvládne uhrát. To vytávat nechce, když je to nejlepší hráč zápasu zatím. Malík. Lehce zraněnej. Co s ním, ale... Asi vůbec stát na defenzivního záložníka. A Fialka a ještě prohodíme, jakož Fialka je levák. Já to nechci úplně zatahovat, protože když má jednu střelu celý zápas, tak asi hrajeme dobře. Defenzivně. Skorn. Témavsky. Už to budeme prosím udržet. Šest minut nastavení. No, může klidně přijít nějaká standardka, která nás pohřbí ještě. Ne, prosím, ne. Ne. My je pustíme k jedný střel za zápas, protože jsme tam pak nakonec vyrobili tohle. Zápas 22-2 na střely, končí 1-1. Ne, co k tomu mám říct. Fakt ne. Uvidíme se u Varnsdorfu. Tak dámy a pánové, jdeme na Varnsdorf. Jsem to nějak snad rozdejchal. Každopádně Malík se zranil.
na cca měsíc a půl. A Jo Bartech má trest za žlutý karty, takže místo nich bude hrát Šíp a Vodrážka. Teda Šíp vlastně na minulý zápas, takže Vodrážka a Langer dostane příležitost se Bek ukázat, co v něm je. Jinak sestava stejná. A jestli nevyhrajeme ani tohle, tak já už nevím, si rezignuju, nebo nevím. Jestli to bude 25-3 na střely a skončí to 0-1, tak přestal hrát manažera už asi. A všichni mi, že to se nestane, ale už mě to fakt rozčiluje. Tak je zápas co zápas. Kdyby jsme prostě sečetli ty, ten počet střel našich versus počet střel soupeře za celý podzim, tak budeme mít tak 4x, 5x víc. Ale na těch výsledkách to vidět většinou není. Každopádně já jsem to asi neřekl, ale chtěl jsem říct už v tom minulém zápase, že pokud skončíme hůř než minulou sezónu, to znamená 8. a hůř, tak tahle série skončí a rozjeme něco nového, protože se nechci plácat do nekonečna ve středu druhé ligy. Chci se posouvat, to znamená, že pokud se neposunem, Artemuk, škoda, pokud se neposunem, tak to zabalíme a rozjedeme něco jiného. Nechci okrát o čas sebe ani vás. Já zase tolik času toho nahraní toho manažera nemám, abych dobře uvestal Artemuk. Tyčka. Zase tolik času nahraní toho manažera nemám, abych tady měl čas 4 sezóny. Dobře, konečně Artemuk. Skoro na asistence zase. A abych se tady plácal na 6. 7. místě 4 sezóny, tak to radši to ukončím a rozjedeme něco jiného. Ale snad to nebude potřeba. Artemuk střílí gol. Tedy snad rozhodne a Vanzorf nás nepřekvapí. Je příjemná změna. Příjemná změna, že jsme dali gol standardky a ne dostali, jak máme ve zvyku. Fotr, ty krásu. To jsem myslel, že je gol, že tam měl celou bránu volnou před sebou. No, tak tohle ale není tak dominantní výkon teda. Ulvestad, Fotr. Oskar Fotr, ty mám dělat docela problémy. Ale řepáň, hezký zákrok teď. Hlavně to dostanete pryč už. Ulvestad hraje dobrý zápas, to vypadá. Vyhrává všechny hlavičkový souboje. I Artemuka tam dvakrát vyslal za obranu. Odrážka, Šíp. Myslel jsem, že bude ještě protiútok. Jo, vidím to správně, mám druhý nejvyšší hodnocení z celého týmu, který dostal žlutou. Kdyby bylo fajn, aby ukázal konečně, měl být jednoznačný lídr obrany, aby to ukázal. Šíp, Skorn, Podrážka, Šumský, Hruška. Oh, Hruška to zkusil sám, to jsem úplně nečekal. A dobrá střela, dobrá. Asi se snaží nám vynahradit ten penaltový zákrok ze závěru minulého zápasu. A hlavně už sněte na Vavřínech. Což se nám stává poměrně často hoši. Opustil Kadlec. Ale je to 8-4 na střely, není to tak jako minulý zápas. No. Langer žlutá. Strata 6 bodů, no. Alebo asi víc, jakož Hradec má zápas dobrý. Jako dá, s tím se dá hrát, no. Není to úplně beznadějný. Langra vyndáme, dáme tam Spasojeviče. Ten vůbec stát na stoperu se žlutou mě taky děsí, ale to tam ještě necháme.
Takže hraje dobře. A dobrý brání teď asi budeme potřebovat. Šíp toho má taky dost. Nicméně není takový. Všichni, kdo jsou unavení, tak zároveň hrajou i dobře. Takže do toho nešahám na to. Asi tady ten kritický závěr. To smrdí nějakou standardkou. Máme taktický střídání. Šíp dostálek. Kristensen Artemuk. Ne, brzy. Dobře, ule stát. Nestrať. Odrážka. Pojďme ještě. Dobře, do autu, tak se mi to líbí. Hurá. Žádná parada to nebyla, ale aspoň 3 body zůstávají doma, to je to důležitý. Dobrý kluci. Tak, tím jak pro nás končí podzim. Čeká nás zimní přestávka. 1-0. Jsou střelecký hory přímo. Skorn se zranil, ale tak to nevadí na týden. Ještě se dosimulujeme zítřejší zápasy. Ať máme tu tabulku po podzimu. Co se týče nějakých potenciálních změn v kádru, tak moc nevím, jestli budeme nějaký převratný změny dělat, protože ten kádr je podle mě dobrý. Kdyby se něco naskytlo, úplně nějaká bomba, tak do toho samozřejmě půjdem. Ale že bych vyloženě řekl, potřebuju ten a ten post zkvalitnit, tak to momentálně moc nevidím. Řekl bych levej obránce, ale Hruška chytil velkou formu, jak všichni víme. Má asi nejvyšší průměrný hodnocení z celým týmu. Takže tam asi změna není potřeba. A začínám dovolená. A jinak nevím. Jinak prostě střed zálohy, tam máme spoustu hráčů. Možná jedno levý křídlo ještě. Teoreticky. Protože dostále samozřejmě úrovně Šumskýho úplně nedosahuje. Ale že bych nutně scháněl někoho, tak to asi ne. No. Uvidíme, co se vyvrbí. Určitě nečekejte 10 přestupů dovnitř, 10 přestupů ven. Ať budeme fandit Budějovicím a remíze. Pojďme Budějky. Hezky Budějovice vyhráli, 1-0, paráda. A vedle remíza by bylo fajn. Vy vidíte, jak rychle mi ta hra šlape. Já nevím, jak to máte vy, ale to je docela volný Hradec. Takže máme ztrátu 7 bodů, což je méně než před touhle epizodou. Hrát se s tím dá. Uvidíme, jak proběhne příprava. Nicméně bladí to, co jsem říkal. 8. místo a hůř znamená konec série. Bartech už nemá starost, velice spokojený vedení. Ale zase jo, pořád musíte pamatovat na tohle. Jako. Já vím, že prostě se teď moc nedaří, ale připomeňme si tohle, jo. Tohle ne. Tohle taky ne. Tohle si připomeňme. Jo, vidíte to? To je predikce před sezónou. 16. naprosto
Děsivým kurzem 451 na vítězství, takže jo. Takže prostě nezházejte mi žádný hejty do komentářů. Každopádně tohle bude teda konec série. Uvidíme se prvního jarního kola, který bude, koukám, v Sokolově, což je sparáda, protože to je zrovna tým, který je nad náma. Takže to bude docela tvrdý. Takže díky moc za sledování, díky za lajky a uvidíme, co se nám povede na jaře. Mějte se hezky a uvidíme své další epizody. Čau.